Ale nástup! Slavíku, běž pro Šáňo. Mistři. Děcka, mistři jste mistři. Tak je postříkejte je trochu. Máte se, pojedem! Trošku skákejte radostí, ne? To celý vyhráli, ne? Ale celou soutěž, celý rok! Tak skákejte radostí. Políte trenéra, ten za to může. Chyťte se, Teresko, tady chyťte se kolem ramena, skákejte mistři. Běž tam. Běž tam. Tak mistři! Martine.